wszelkie pracowite, to zaista všichnivíte. Přišli jsme k vám soudit a všechny vás porazit. Teď vám něco prozradíme, že se krátce představíme. Verča naše, matka včela, pro nás toho mnoho dělá. Naše Míša další včela, každý den je veselá. Nyní přistoupíme naše malé včeličky. Šárka, krásná. Zpívá písničku Měsíc. Zuzka a Zuzka předstoupí s písničkou Najednou. A s básničkou Motýl se předstoupí Maruška a Laura. Houpal se měsíc na nočním nebi. Houpal se měsíc, houby houb. Posílal dětem hvězdiček střípky. Dětem, co usnou, nemohou. Houby ty houb, houby ty houb. Houby ty houby ty houb, ty houb. Jednou se snesla z hvězdního křesla malička hvězda, houby houb. Chtěla jen poznat lidi a okna, přestože hvězdy nemohou. Venku malé štábu na hozenku, koukla na mě ruce v bok, řekla dál už ani krok. Já jsem housináček Ota, jestli mě však tvoje bota nezašlápne omylem, budu pro zimu kýlem. Tu se krásným to ti povím, o takárkem feny povím. U lesa je. U lesa je. Suna. Šuna, pouta, a Réta tam našla blouta. Na krovkách měl. Ne, sedu teče, slinko liste se. Broučku. Broučku, to se měl. Tak. Adélka. Brouk vystrč. V cích v noci půdy je svět, stopa po lidech. Samotná kolo skvíje, mluvil jsem v noci chcet. Ustřílí vítě a tím bouře se cíle.